Zdarec lidi. Zrovna jsem byl v KFC a teď jdeme na nějakého obchodu. Takže můžete vidět za mnou KFCčko, že se mějte pěkně. A no nic, tak se to mějte pěkně a my jdeme do obchodu. To je mojí nový kuchyni. Ne, samozřejmě. Lhal jsem vám. Tohle není moje nová kuchyň. Ale bral bych ji. Není špatná.